Tohle může být hezká sekana, protože Cimeša, to je zajímavé jméno, známe jeho bratra, Dragan by měl být mladší brácha. A Cimešovi chlapci z Ronin Carnage Global týmu ze Srbska nejsou úplně jednoduché řízky na to, aby je člověk strávil v ringu. A Denis Farkáš je 18-letý mladík, kterého jsem potkal v zázemí, když se tam připravoval s Karlem Kaiserem, legendou brněnského Muay Thai a i československého Muay Thai. Fantastický trenér, který přivedl na svět a vychoval spoustu talentů v čele s Hronem, Sněhulákem, Jarošem, zkrátka lidi, na které tady chodila plná hala a kteří dokázali dostat Brno na mapu světového thajského boxu a K1. No a v rohu červeném přichází Denis Farkáš! Letí Farkáš, 12 zápasů, 10 vítězství. Asi tam počítá i ty amatérsky. Asi jo, asi hnul toho dost, 18 letech. Bude to zajímavé, že oba zápasníci jsou stejně staří a mají příležitost tady se ukázat na Fusion Night. Vidíme, jestli se to brněnským týmu povede prolomit dneska. V rohmudrem Dragan Cimeša, trénuje pod hlavičkou Ronin Carnage Global Team Srbsko. 17 let, 72,5 kg, 185 cm, celkem má 17 zápasů, 15 vítězství, 2 prohry, z toho 2 KO. Trenérem je Míša Bačulov. Kromě toho Dragan Cimeša je taky mistr Srbska v klasickém boxu 2018, no a mistr Srbska K1 2018. Rohmudrý Dragan Cimeša. To je nepříjemný řízek, 17 zápasů, 15 vítězství, mistr srbská boxu pro letošní rok. 72,3 kg, 182 cm. Celkem má 12 zápasů, 10 vítězství, 2 prohry, z toho 2 KO. Trenérem je Karel Kaiser a Saša Bohun, roh červený, Denis Farkáš. Zkušeným referím K1 na 3x3 minuty bude opět referee WFCA Mr. Rikoku. Tak z toho, co jsme měli možnost slyšet, rozhodně Srb hodně zkušenější. No bude to říct, jak jsem říkal, to zkrátka o Cimešech víme a já se jenom těším, protože Karel Kaiser mi říkal, že se mám na co těšit, na Denise Farkáše, tak jsem zvědav, co z ní Karel vychoval. Čtvrtý zápas dnešního večera, 3 kola po 3 minutách. Tak tohle byl teda start. Spinning, heel kick a teď takováhle přestřelka v prvních 24. Kluci už se nezastavili, rozjelo se to úplně naplno. Úplně neskutečné. Tam padlo za 20 vteřin snad 50 úderů. A pokračujeme dál. Farkáš hodně dává údery na spotky, což se rozhodně může vyplatit. To je ta dravost těch 18 letech, kdy se toho kluci ještě vůbec nebojí. Ne, ne, ne.
Farkáš je hodně přesný v rukama. A na to, že proti němu stojí šampion boxu ze Srbska. No a pěkně si to Farkáš pokryl a dokázal vrátit. Teď výměna high kicků, oba pokryté. Dobrá kombinace, spodek, spodek, low kick zavřeno. Nejsou tam ty bomby, to ještě vidíme, že tomu úderu chybí ta správná tečka. Takový ten holandský styl, ta kombinace. Ale rozhodně oba kluci vědí přesně, co chtějí dělat. A teď krásné dvě brady, jak z pravého háčku, tak z levého. Hodně se mi líbí, jak oba kombinují i na ten spodek, jak mění ty úrovně, nahoru, dolů. Je to moderní pojetí. Vidíš, že kluci prostě to hrají jako PlayStation, akorát mají na sobě ten oblek, který tě kousne při tom úderu. Ale ty kombinace jsou neskutečně dlouhé, oba v nich vydrží. Baví je to. Chce mačkat pořád křížek. To je ten rozdíl, jak jsme mohli dneska i vidět ten zápas, jak se hodně klinčovalo, tak tady vůbec. Kluci se prostě přišli posekat. Tak. Zatím zápas večera a to máme za sebou teprve první kolo a ještě nám v něm 15 vteřin schází. K úplnému konci pokus o ten překlopený high kick. Ale pozor! Na Conora Farkáš. A dobré, tři spotky. Tak jde vidět, že se inspiruje i v jiných bojových sportech. Tohle dělá Conor svým soupeřům. A nebo když má želízka. To byla jeden z těch vtipů, že do dalšího zápasu bude muset želízky. A škrcení by to možná pomáhlo. A tady byl ten spinning heel kick, který byl dobře trefený. Škoda, že v něm nebyla ta razance, že už byl trošku přetočený, už byl lehce zatáhnutý. Ale trefil přesně. Bohužel ne už tou malikou hranou, ale vlastně ploskou nohy. No hodně tady rozproudil tu atmosféru tenhle zápas, hale. Zadní svíták musí být tvrdý. A doprava. Možná v tom prvním kole padlo víc úderů, než ve všech těch zápasech dohromady. Zase pěkná kombinace zakončená tvrdým low kickem od Srba. No, Cimeša zkouší hodně přitvrdit v tomhle kole. Dává více do těch kombinací. Více razance. Pěkné naskakované koleno. Trošku mi přijde, že se Farkáš začal moc otvírat těch útocích, teď tam schytal protiúder. Ale mě schytal dvě poměrně slušné kolena na kraj žeber. Myslím, že tam to může celé skončit na jedné nebo na druhé straně ve třetím kole, že si prostě vezmou moc kyslíku a že jeden už nebude schopný to dál udýchat. Tohle to tempo, které je brutální. A znovu. A Farkáš to okamžitě vrátil, teď hezká kombinace, zavřená tvrdým low kickem. Ze zhora seknutý, tak jak to trenér Cimeš učí. Tady jsme viděli ten rozdíl v té tvrdosti, kdy Farkáš jenom tak čeknul ten low kick, zatímco Cimeš tam poslal plnohodnotný, výživný.
A teď má Farkas Cimešu v rohu, ale ten se tvrdostí dostal ven. Ta jeho kombinace, ten levý hák zavřený tím low kickem, je výborná. A teď tam poslal za ten levý hák i pravou a úspěšně. A Farkas zatím vypadá neotřesen těmi údery, ale ono se to nasčítává. A je hodně přesný Cimeša v tomhle kole. Farkas si snaží trošičku odpočinout v tom zápase tím, že do těch úderů teď nedává sílu, že je háže velmi volně. Cimeša je daleko tvrdší v těch technikách a to druhé kolo nemůžu si pomoci jeho. Ty kolena z toho klinče se tam Cimešovi daří dobře a teď ho poslal nahoru po všech těch loukicích. Zajímalo by mě, jestli si teda Farkas vzal odechové kolo, anebo jestli už mu úplně odešla ta síla. Ale asi mu nezbývá nic jiného, než to v tom třetím rozbalit, pokud se tenhle zápas vyhrát. Těžko říct, kdo dostal první, tam si myslím, že Farkas klidně mohl být tím, kdo dostal bod navíc za vítězství v kole. Druhé si myslím, že jde za Cimešou, nebo mělo být, bylo to zřetelné, když sedíte u ringu, jak ty údery prostě jsou na jiné úrovni u Cimeši. 1-1 si myslím, že bylo hodně objektivní. Souhlasím. Souhlasím a Farkas teď bude muset bojovat chytře. Třeba ne na množství, ale i si povolit, nechtít se jenom přebíjet. Vzájemný respekt před třetím kolem. Prostě Farkas zatím ještě nezná. Posílal tam pořád dál údery, ne sice s nějakou velkou razancí, ale... Tak pořád se to snaží Farkas spíš na objem, než na tu sílu. Vyšlo na objem úderu a to byla hodně dobrá pravá. Ale musíme se opakovat takhle, když jsou kluci opravdu přímo před námi, tak ten rozdíl té síle úderu je hodně znatelný. Trefují oba, ale Cimeša mnohem tvrději. A teď hodně pěkné spotky. Výměna hájkiků, kluci se tak popláceli na rty. Ještě poslední minuta. Přijde mi, že Farkas byl lepší v té větší vzdálenosti. Ta střední a úplně krátká mu tolik nesedí, tam je Cimeša možná lepší. Když i teď jemu jako by došlo. Konečně se trošičku unavil. A ta aktivita od Farkase tam je. Má
svého soupeře natlačeného v rohu. Máme už jenom 10 vteřin do konce tohohle kola. Teď tam to koleno prošlo, dobrý levý hák. Skvělá kombinace od Simeši. Nejvýraznější úder té kombinace. Karel Kaiser zkouší přesvědčit rozhodčí. Ale... No, nechci být špatným prorokem. Zápas to byl skvělý. Sám za sebe bych asi byl nucen to dát 2-1 Cimešovi. Kdybychom se museli snažit být 100% objektivní, tak s tebou v tomhle souhlasím. I když vezmu ten zápas jako celek, tak ten projev Cimeši byl lepší a měl navrch. Dámy a pánové, vítězem tohodle krásného zápasu K1 3-0 na body The Blue Corner Dragan Cimeša. Vítězem se stává Dragan Cimeša. Ale potlesk taky Denisu Farkašovi. Neskutečné srdce bojovníka ukázal.